Prima uvádí. Otevři si oči a hleď, už jsou tu Vince, Vince tady a teď jsou páni, ty máš doma stání, no tak mi to pověs, já poslouchám. Vince, jej smích je kouzelný a sílu má, to víš, už se tomu nedivíš, velkou sílu. Otevři si oči a hleď, už jsou tu Vince. To, co kouzelná noc umí, to víme. Dobrodružství je všude koná. My jsme Vince, kdo myslí, že nás zná, toho překvapíme. No a to není málo, jak by se možná zdálo. Vince, klub, je to tu zpátky. Vince, tady a teď jsou páni, ty máš doma stání, no tak mi to pověs, já poslouchám. Vince, kouzelný a sílu má, to víš, už se tomu nedivíš, velkou sílu. Víc, jo, my jsme ty víc, tak se staň jednou z nás, ať poznáš, že svět je plný krás, objevíš náš svět. Víc. Vinks Klub. Konečná bitva mezi Valtorem a Vinks skončila chycením a zesměšněním Trix a také naprostou potupou Valtora. Ale v prachu boje se stále někdo skrývá. Zúčtování. Tohle ticho mě děsí. Vypadá to, že většina zvířat les opustila. Ostatní se schovávají v podzemních norách. Ani není divu, Valtorův požár měl pořádnou sílu. V takovémhle lese nemůže nic žít, je příliš zničený. To je, a je to příšerný. Hlavu vzhůru, Floro, společně to napravíme. Spojíme moje kouzelné vodní schopnosti s tvou přírodní energií a vsadím se, že les bude v pořádku, na to tata. Tak na co teda čekáme? Připravená na sjednocení? Jdeme na to! Sjednocení přírodu a vodu, přiveďte les zase k životu! Skvělý! Ha, to je něco, díky vám je les zdravý! Nemůžu tomu uvěřit, je ještě krásnější než dřív! Zajímalo by mě, co si o novém prostředí myslí zvířata. To zjistíme! Vypadalo to, že je všechno ztracené a teď se věci zase vracejí do normálu, jako by se nic nestalo. No, útok, který Valtor vedl proti Magixu, byl ničivější, než jsme si mysleli, a přestavět ho bude stát spoustu úsilí a času. Všichni pilně pracují, hlavně Bloom s kamarádkami. Ano, jsme jejich velkými dlužníky. Díky jejich odvaze a vytrvalosti se podařilo Valtora zastavit, jen proto nás nezničil. Valtore, vím, že jsi přežil. Mě neoblafneš. Síla dračího ohně nás pořád spojuje a já ji cítím. Tak kde jsi a co plánuješ? Bloom, jsi v pořádku, drahá? A, slečna Faragonda, neslyšela jsem vás. Co pak je s tebou? Ale nic, jen mám takový pocit. Týká se Valtora, je to tak? Můžu se mýlit, ale bohužel cítím jeho přítomnost. Poslyš, Bloom, nikdo z nás tomu nechce věřit. A jestli ho pořád cítíš, není o tom žádných pochyb. Valtor je naživu. Jdem na to, kluci, vyčistíme oblast. Tam dole je člověk a má problémy. Zavolám ostatní a hned tam budeme. Vydržte, pane, já vás ven dostanu!
Patetické. Ne, to není možné. Baltor to v žádném případě nemohl přežít. Bohužel, a to není všechno. Bojovali jsme, jak jsme mohli, ale Baltor nás hladce přemohl. Co se stalo pak, není úplně jasné. Pamatuju se, že jsem omdlel a když jsem se pak probral, Baltor mi řekl... Máš štěstí. Beru si tvoje přátele jako vězně, zatímco ty mi uděláš poslíčka. Na co čekáš? Leď do Alfii a řekni Vinks, že na ně budu čekat na Androsu. Řekni jim, ať si pospíší, jestli chtějí svoje kluky ještě někdy vidět. Láká nás do pasti, holky, to je víc než jasný. A i kdyby nemáme na výběr, musíme riskovat, kluci jsou v průšvihu. Obdivuji vaši odhodlanost, ale nespěchejte. Osud specialistů i celé kouzelné dimenze je ve vašich rukách. Ani stopa po Valtorovi u portálu, ani nikde na ostrově. To není možné. Valtor tu někde musí být. Jasně říkal, že se máme přijít. A víš jistě, že tě přístroje neklamou, Nabu? Dřív se skrýval tamhle, uprostřed toho ostrova. Nezdá se, že by tam byl nějaký život. Ten ostrov je neobydlený. Nevadí, jdeme to prověřit. Říkal jsem, že tu nikdo není. Stejně se mi tomu nechce věřit. Potom nechápu, proč by chtěl, aby jsme sem přišli. Holky, Baltor je blízko. Cítím to. Tak jsme tady, jak jsi sám chtěl, Baltore. Pusť specialisty hned. Pravidla tady stanovuji já. A uvidíme, jak si povedete proti kouzlu elementu. Už jsme tě porazili jednou a uděláme to znovu, ale tentokrát jednou provždy. Podceňuješ mě, Bloom, stejně jako Orita. Vimy! Jsme s tebou, Tekno! Ne! Ostatní budou potřebovat pomoc, rozdělíme se! Baltor je dole poblíž jádra ostrova, musím tam za ním. Buď opatrná, Tekno, slyšíš? Budu. Zaplatíš? Vinks Enchantix! Enchantix! Kouzel je král! Kouzel je král! Enchantix! Cílu má to si piš, pomůže výlezí. Zadání je to si piš! Enchantix!
Tady dole jsou jenom žaláře. A po Valtorovi ani slechu, co? Co je to tu za kopky pro boha? No, myslím, že než vzniknul portál Omega, zavírali sem vězně. Slyšeli jste to taky? To je divný. Ty mi přece... Laila! Moc pěkné. Bloom! S touhle věcí nemá smysl bojovat. Dokážu ji porazit jen tak, že zasáhnu toho, kdo ji řídí. Dračí, bije se! Najdi Valtora, ať je kdekoliv! A povedlo se, stojí! Zasáhla jsem Valtora! Stella! Hele, kam jsi zmizel? Ještě jsem s tebou neskončila! Můza! Nech mě být! Hned mě pust! No ještě, že je pryč, ale proč zmizel? Tekna! Valtore! Valtore! Kdo jste? Co ode mě chcete? To už jsi na nás zapomněl, Valtore! Ukažte se mi! Najednou by nám chtěl rozkazovat. Cože? Tři dávné čarodějky. Zklamal jsi nás, Valtore? Takže tě odvoláváme zpět. Je na čase, aby se zvrátil do plamenu.
Nikdy! Utvořili jste mě z ohně a ať se vám to líbí nebo ne, zůstanu tím, čím jsem. Teď a navždycky. Nic na světě mě nedonutí se vrátit. Jak se opovažujete? Zklamal jsi? Co to děláte? Promrhal jsi schopnosti, které jsme ti poskytli. Cože? Jen kvůli tvé touze po pomstě. Ne, ne! Nechte mě být! Ale ano, už je čas. Hezky nám vrátíš svou sílu. Nenávist, běs, destrukce. Vezmi na sebe původní podobu. A už někdy se ji nezbavíš, Valtore? No tak vstávej, Valtore. A naplň svůj osud. Zůstaň kde jsi. Už je po všem, Valtore. Ano, i po vás. Tak jo, zelený břečťan. Plazmatická koule. Útok Morphix. Tohle je váš konec. Ty? Jo, a není sama. Sjednocení. Jitřenko, posvěť na Valtora. A to je všechno. Aha, a co teď, holky? Já mám nápad. To kouzlo jsem se naučila na Pyrosu, na ostrově draků. Ale aby zafungovalo, musíte odlákat jeho pozornost. Nechyběli jsme ti? Kluci, jste v pořádku. Ale ne na moc dlouho. Sílo ohně, najdi Valtora! Holky, ty! To je dračí oheň! Ano, dokázala jsem to. To je tvá podstata, Valtore, tvůj dračí oheň. A já ho konečně zničím. Už jednou provždy, dračí energie! Bloom, mluv se mnou, prosím. Nemůže, Skye. Ona teď bojuje za nás a za všechny. Díky, Bloom. Bylo mi trochu horko. Valtore? Bylo statečné sem přijít, to jistě. Ale ty si vážně myslíš, že něčeho dosáhneš? Nepředbíhej, to se teprve uvidí. No tak pojď, zaútoč, ukaž svůj vztek. Ale pamatuj si, rodiče ti to nevrátí. Sklapni, Valtore, ty o nich naštěstí nic nevíš. Ale ano, vím, předtím jsem ti lhal a naprosto chápu, jestliže mi teď nebudeš chtít věřit, Bloom. Ale za zmizení Orytela a Marion můžou tři dávné čarodějky. Měla bys obrátit svou zlost proti nim. Pojď se mnou, získám znovu kontrolu nad svým tělem a pak můžeme ty čarodějky zničit společně. Síla a kouzelné vědění každičké planety bude odteď patřit už jenom nám. Jsme stejní, Bloom, na to nezapomeň. My vůbec nejsme stejní, Valtore. A až tvůj oheň vyhasne, nezbude z tebe ale naprosto nic. Dobrá, dal jsem ti poslední šanci. A teď tě jednou provždy zničí. Aha, bílý prach, uhas ten zlý oheň! Chránila. Ano, a obětovala se pro nás.
Dobrá práce. Uspěli jste tam, kde všichni zklamali, včetně společenství světla. Děkuji, že jste nás zachránili před temnotou. Tvoje kouzlo Enchantix je sice pořád neúplné, ale to, co ses naučila na Pyrusu, ho dokonale doplnilo. Myslím, že jsi připravená, Bloom. Teď jsi schopná zlomit zlé kouzlo tří dávných čarodějek a najít svoje rodiče. Ano, myslím, že jsem. Mami a tati, cítím, že se spolu setkám. Už je to blízko. Vítězství Winx klubu je jen začátkem jejich dalšího dobrodružství. Čeká je toho dost. Bloomina budoucnost je plná naděje, přátelství a lásky. Prožijte ji s ní a se šesti členkami klubu Winx. Už zná svět Winx, tam se těší máš, ten svět přátelství, svět, kde to ráda máš. Už zná svět Winx, tam neprohráváš, srdce svému věř, let je tam, kam ty chceš, už tě čeká. Opravdový král s princeznou, ne tak tohle to ti nevezmou. Příši, kdy vládnou víly, sny se plní. Zámek vítají přání, se rozlomí. A pak vlna obrovská srdce tvé. Tam chceš žít, žít tam na pořád, naděje poslední umírá, naděje je to, co ty. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Media Master SRO. Zpívali Five Angels.